Tak vítejte u dnešního videa. Já jsem tady dneska trošku tak nějak neplánovaně. Jak začít? Já jsem si tady na takovýto dnešní povídání vzala omalovánku Fantastische Malbuch. Mám tady rozdělaný obrázek od minula, dělali jsme i na videu. Mně už tedy zbývá dodělat jen vlastně takhle ta obloha, to dodělám křídou. Ale proč jsme dneska tady? Já jsem se rozhodla, že vám tak nějak maličko přiblížím změny, který plánuju udělat teďka v tom natáčení. Já jsem měla možnost tak nějak trošku popřemýšlet, abych trošičku si to promyslela a řekla vám, jak to bude, a hlavně přišla na nějaký ten správný způsob toho, jak to pojmout. Vy víte, že jak když jsem začala natáčet ty povídací videa a malovací, tak jsem chtěla ty videa pojmout trošku jinak. Chtěla jsem vám u toho i zároveň tak nějak předat něco z toho, co já znám, jo, něco z mých dalších jakoby zálib a zájmů. A z začátku i podle toho, co jste mi tak jakoby hodně psali, tak vás to jako bavilo, měli jste ty videa rádi, rádi jste mě poslouchali a fakt jako jste měli velice, velice krásný komentáře ke mně. Začus teda jakoby, já fakt jako všem ještě jednou děkuju. Co musím říct? A hlavně jak to říct tak, abych to řekla srozumitelně, abyste mě pochopili, jak to myslím, a hlavně abyste třeba věděli, že jako to rozhodně nemyslím nějak zle. Já jsem samozřejmě vděčná za každý komentář, za každý jakýkoliv váš komentář. Neskutečně si vážím všech krásných komentářů, který mi píšete, a přijímám i komentáře, který obsahují nějaký druh jakoby, řeknu, kritiky, ale od vás dobře míněné kritiky. Já to všechno beru. Jo? Já se snažím, vy víte, že se snažím vždycky tak nějak vyhovět všem, pokud je někde nějaká chyba, tak hned tu chybu nějakým způsobem napravit nebo dát si větší pozor na to, aby se neopakovala. A snažím se tak nějak jakoby přizpůsobovat to natáčení, ty videa, tak nějak celkově i vám. Vy víte, že já se snažím do každého videa vymýšlet nějaký i povídací témata, což je strašně, strašně těžký. Jo, protože když mi tady třeba hodinku sedíme, natáčím, já vám tady u toho něco povídám, tak jako mějte pořád jakoby naplánováno, co se bude povídat a o čem se bude povídat. Jo, to je strašně těžký. Já se vždycky snažím zaměřovat i na to, abych odpověděla v podstatě na všechny vaše dotazy, které vy mi postupně píšete k těm videím.
Jo, protože to je pro mě hlavní, abych nezapomněla prostě někomu na něco odpovědět. Jo. Mnohdy ty vaše dotazy jsou přímo i jakoby směřovaný k něčemu jinému, než jenom třeba k pastelkám a tady k tomu našemu malovacímu tvoření, jo, což taky jsou vlastně témata, které ne úplně se vždycky týkají jenom pastelek. Tak nějak pořád se v tom snažím najít takovou jakože cestu, která bude příznivá vám všem. Je mi jasný, že nejde jakoby úplně, abych se každému hnedka jakoby nějakým způsobem zavděčila, nebo jak to říct, nebo abych každému úplně jakoby byla tak nějak jakože hnedka asi nebo každý, abyste byli jakoby spokojený, jo, s tím. Je to fakt strašně složitý v tomhle směru. Už tím mým prvotním plánem dělat ty videa trošku jinak bylo vlastně i tady to rozhodnutí, aby to nebylo vyloženě jen o tom, že vám celou tu dobu budu vyprávět tady nebo povídat prostě o těch omalovánkách a o těch pastelkách. Tady těch malovacích videí, které jsou zaměřené vyloženě na to, že se celou dobu bavíte o tady těch potřebách okolo malování, je strašná spousta. Ale když si všimnete, tak nikdy to není tak, že by vám tam třeba celou dobu někdo povídal. Jo? Je to třeba video, který je delší, ale je to třeba nebo aspoň podle toho, co jsem viděla já. Jo, je to třeba udělané tak, že v části se povídá, pak jede nějaká hudba, pak se třeba zase chvilku povídá, nebo tak. Já to tady nemám možnost utvořit, protože už jsem říkala několikrát, že nemám žádný ten program, ve kterým bych to měla možnost upravovat, sestříhávat, doplňovat, něco tam přidávat, jo. Já to natočím na mobil, pak vám to nahraju na YouTube, jo. Takže to je tak jako celý můj počin tady s těma videama. Proto já se vždycky snažím vymýšlet něco, o čem vám prostě v průběhu povídat. Teď teda, ať to byly dráčci, nebo to byly seriály, a teď teda to byly jakoby knihy, co mám přečtený. Obzvláště tady u těch posledních videí se ke mně dostávaly komentáře, že někdo psal, že třeba úžasný, jakože, že se jim to moc líbilo, i když třeba jakoby tenhle žánr nečtou, ale že si rádi poslechnou. Další psali, že knihy moc nemusí, že to není jejich oblíbená činnost, a že pak třeba i zprávy typu, jakože vypínáte zvuk nebo videa přetáčíte, protože to už není pro vás, což jako by mě hrozně mrzí, jo, takže já jsem přemýšlela
co s tím udělat. Protože nechci, abyste byli jako u těch videí nespokojení. Jako ráda bych, aby vás to bavilo, aby to pro vás bylo zase poslouchatelné, abyste z toho fakt něco měli. Ale jak říkám, jako nejde se úplně asi dokonale jako trefit do noty každému. Takže já prostě furt hledám tu cestu v tom, jo. Teď jsme měli i sérii videí, kde vlastně Míša mě napsala několik témat na povídání, takže já se snažím taky nějak, nebo už jsem se snažila nějakým způsobem zodpovídat. Myslím si, že jsem ke každému jejímu tématu velice obšírně jakoby tu odpověď rozvinula. Ale taky to není nic, co by nebylo vyčerpatelné. Takže vlastně už za chvíličku i ty témata budou jakoby zodpovězený a zase to bude chtít vymyslet něco dalšího. Takže co vám chci říct teďka? Rozhodla jsem se v těch našich malovacích videích jak to říct? Spíš asi trošku víc vám říct o té omalovance, kterou jsem si vybrala. Řeknu vám něco k těm pastelkám. A jako pokusím se vám říct něco o tom, jakoby, jak se mě tam maluje nebo tak, ale zase úplně to není, jako úplně nedokážu třeba v tom hodinovém videu mluvit jenom o tom, jak se mě v těch omalovánkách pracuje, jak to těma pastelkama jde. To jsou všechno jakoby informace, které já bych vám musela vykládat stále dokola, jo, protože vy víte, že já mám ve zvyku točit ty omalovánky dokola, i ty pastelky používat často po sobě, takže by to byly prostě věci, které už jste slyšeli v předchozích videích a stále dokola, jo. No, já doufám, že tady to moje jakoby neúplně srozumitelné vyjádření toho, co se vám tady snažím jakoby sdělit dostatečně, jakoby pochopíte. Jo. Já sama jsem z toho teď ještě taková celá trošku ne úplně svá, protože i pro mě to bude jakoby zvláštní trošku pojetí toho, jo. A jako nemůžu 100% zaručit to, že vám jakoby během těch malovacích videí neřeknu i třeba něco, co mě konkrétně v tu chvíli napadne, jako mě třeba napadne, že vám musím nutně sdělit nějakou tady informaci o tom, co jsem třeba dokoukala, nebo já nevím, a budu mít potřebu vám to říct, tak vám to stejně řeknu. Jo. Pro mě osobně je dost takový, je
těžký, abych fakt jako povídala jen k tomu malovacímu tématu. Tím, že už spoustu těch věcí já jsem vám i o sobě jako prozradila, co se týče toho, jak jsem se dostala k omalovánkám. Nebo třeba, co mě k tomu přivodlo a co na to moje okolí a tak. To jsou všechno věci, o kterých už jsme se tady několikrát bavili. Já jako určitě to můžu trošku sem tam ještě někdy jako probrat znovu, ale zase to, zase pak co vám budu potom povídat, jo? No, nicméně, pokusím se udělat to nějakým způsobem teda tak, abych vám v těch malovacích videích řekla něco víc, jak k té omalovánce, tak k těm pastelkám. Určitě jako já úplně nebudu pátrat po tom, jako který malovánky, která firma, jak dlouho vyrábí a tak, jako to úplně nechci. Jo, to jako jsou fakt informace, které se často opakují u jiných děvčat a youtuberů a prostě různě po internetu, kde se to tak jako objevuje. Ale pokusím se s tím nějak trošičku jako zpracovat, aby to bylo víc o malovánkách a pastelkách a nebylo to tolik o těch mých zájmech. Nicméně, to hlavní, co vám chci teda jakoby říct, je, že vím, že vás baví i to, co vykládám. Jo, takže v tom rozhodně nechci přestat. Jo? Ale bude teda jakoby dál pokračování, ale nebude to už tady v té chvilce umalování, jak já mám nazvaný ty malovací videa, ale na ty moje hlavní zájmy, které my tady máme, jako jsou naši dráčci, jako jsou teda knížky. A pak ještě, když třeba náhodou objevím něco, co dál by vás mohlo bavit, budu dělat samostatný videa. Budu dělat samostatný videa s tím, že každý z těch videí bude zaměřený konkrétně prostě na to jedno téma. Takže když budu mít připraveno, že teda budu točit o dráčkách, tak přímo to bude video čistě jenom o dráčcích. To samé u těch knih. Taky budu pokračovat v těch knihách, ale bude to čistě jenom bez pastelek, bez omalovánek a čistě jenom jakoby video zaměřené na povídání o té knížce. A to stejný, pokud by mě do budoucna napadlo něco dalšího, co by způsobilo v tom omalovánkovým videu nějaký delší jakoby povídání a odklonění se od omalovánkového téma, tak to sami bych pak dělala i u těch dalších. Já věřím tomu, že vy co z vás, co máte rádi téma našich dráčků nebo koho i zajímalo to povídání o těch knížkách, tak věřím tomu, že si k tomu tu cestu najdete i vlastně, když o tom bude to video samostatně. Já je vždycky nahraju, přímo tady jsem zase na kanál, akorát, že nebude
nebude potom v těch playlistech zařazený do malovacího a povídacího, ale bude mít přímo svoje vlastní označení, vždycky bude pojmenovaný. Plánuju tak nějak, jakoby u knížek tam bude jasně napsaný, že to bude že to bude čistě zaměřeno jakoby na to, co mám přečteno, nebo nějakým způsobem jinak pojmenováno. A když budu točit tady schovu zajímavosti mláďata a tak, tak ty zase budu umisťovat do vlastně playlistu, který bude pojmenován něco na způsob jakoby zajímavosti z naší dračí zoo nebo něco takového. Jo, takže tak nějak to vymyslím, tak nějak to pojmu. Samozřejmě teda tím, že teď budu ty videa tak nějak rozdělovat a točit zvlášť na každý to téma, tak asi úplně nebudou tak dlouhý. Je dost možný, že i ty malovací videa, tím, že vám pak už nebudu mít co k tomu říct, tak nebo nebudu mít možnost co k tomu povídat, tak možná zkrátím. Abyste jakoby je měli. A u těch knižních i u těch dračích tam jako předpokládám, že asi budou kratší, jo, protože já už jsem vám v podstatě všechno tak nějakým způsobem o tom všem tady pověděla, co se týkalo k chovu a tak. Já určitě asi budu mít tendenci tak nějak jakoby vám tam k tomu ještě nějak něco rozvinout, třeba co se týká teď už jakoby samotného líhnutí těch mláďat a přípravy boxu a tak, jako, tak to vám tam asi určitě řeknu. Vždycky říkala jsem si, že vždycky bych i tak nějak ukázala, jak ty mláďátka, tak ty rodiče. No ale prostě budou ty videa asi malinko kratší. Každopádně nahraný na mým kanále budou. Budou jasně pojmenovaný, aby ti, co je to nezajímá, tak je mohli jen tak jako přejít, a pro ty z vás, který to bavilo a baví a máte to rádi, tak budete vědět, že i to si budete moct nějakým způsobem přehrát, že to tam prostě je a že jsem s tím nějak nepřestala. Jo, takže to jsou takový asi nejhlavnější změny, ke kterým jsem se nějakým způsobem dostala na základě vlastně těch komentářů, které se ke mně dostaly, protože já jako takhle, já jsem šťastná za každého nového sledujícího. To, z toho mám neskutečnou radost vždycky. Jo, to je úplně jakoby taková, tak pro člověka taková jakože odměna za to, že se snažíte něco dělat pro druhý a vidíte, že ty druhý, jakoby, že ty lidi to baví nějakým způsobem, jo. A pak, když se třeba stane a někdo z těch sledujících odpadne nebo odejde, tak jako už mě to neskutečně mrzí, jo? Jakože pak si říkáte, tak jako
něco jsem asi někde udělala špatně, přestalo to bavit, je potřeba asi nějakým způsobem něco udělat tak, aby to jakoby bavilo a tady k tomu jakoby nějak nedocházelo. No ale já vím, že tohle neovlivním, jo, prostě to je, to člověk musí brát tak, jak to je, jo. Jak už jsem říkala, asi třikrát těžko se dá zavděčit úplně každému, nebo těžko... Já nevím, jestli když řeknu zavděčit, tak jestli je to, jako aby to nebylo moc špatný slovo. Vyhovět. Jo. Těžko se dá úplně vyhovět, padnout do noty všem. Jo. Je to strašně složitý. Takže... Potom, když se ke mně vlastně z vaší strany dostali tyhle reakce, tak jsem si říkala, aha, tak jako části se to líbí, části se to nelíbí, tak asi by bylo fajn najít někde nějaký ten střed, průměr, něco. Jo, takže rozhodnutí bylo takový, no, udělám to tak, že se pokusím u malování vám říct něco víc o malování. Pokusím se teda asi na každý video obměnit pastelky, aby to nebylo pořád dokola, abych měla vždycky po každé něco říct. Je teda možný, že těch malovacích bude míň, tím, že vlastně vám budu doplňovat ještě samostatně to o dráčcích a o knihách. Jo, takže asi tak. To byla taková nějaká ta hlavní informace, kterou jsem vám chtěla říct tady. Snad to bylo z mé strany srozumitelný, snad jsem se někoho nedotkla, nedej bože, to bych fakt jako nechtěla. Určitě chci znova ještě jednou poděkovat všem za komentáře, ať jsou pozitivní nebo obsahují nějakou kritiku. Já to beru z vaší strany jako dobře míněný, jo. Já jsem se nesetkala ještě s tím, co by bylo opravdu vyloženě nějak negativně. Já vím, že to, co mě napíšete, myslíte dobře. Jo, takže se zase snažím teďka najít nějakou tu cestu a vyhovět i vám, jo, z mé strany. No, protože to je tak asi jediný, co pro to nějakým způsobem můžu jakoby udělat. Nějak víc. Jo. Vy víte, že úplně nějak extrémně vám tady nepředvedu nějaký veledíla vymalovací, protože já si maluju po svým, nedělám žádnou zvláštní technikou, nic takového, jak třeba dělají holky, co malují neskutečně nádherný obrázky. Já si prostě maluju po svým, občas něco někde vyzkouším, zjistím, jestli mi to pasuje nebo ne, ale jinak jakoby nedělám nic extrémního. Jo. Takže to je tak nějak asi všechno, co můžu já vám z mé strany předvést. No. A tím, že teda jsem chtěla vám to zpestřit o ty další věci, které jakoby u mě se dějí. Jo, takže to jsem tak nějak jako brala jako nějaký obohacení. Ale ne vždycky se to musí setkat s úspěchem, no. Takže zase, kdyby cokoliv, napište mi, já si myslím, že ty nejhlavnější body tady ohledně toho jsem vám sdělila. Dodělala jsem si tam teda to pozadí křídou, což jako nebyl žádný zázrak, že jo, na chvilku. Já tady pak ještě možná... Mně se úplně nelíbí tady ten prázdný rámeček, takže tady jakoby
ten prázdný okraj. Takže je dost možný, že já tam ještě třeba nalepím vaši pásku nebo něco. Něco takového. Možná asi jo. Jinak nic víc s tím dělat nebudu. A víte, že mám zvykem taky ukazovat vždycky dodělaný obrázek, který jsme dělali na videu, takže vám ho určitě ukážu na videu. No. Na tom dalším malovacím. No a tak si myslím, že teda pro dnešek to bude asi všechno a vy se můžete teda těšit na další video a na teda samotný videjka o kdo má rád o knížka a kdo nemá rád, tak prostě přejde. A kdo se těší na dráčky, tak samotný videjko na dráčky, protože už máme tady první dvě mláďatka. Já jsem vám slíbila, že vám je ukážu. Takže budou, ale už přijdou do toho samostatného videjka. Takže se mějte krásně. Vemte trošku tohleto moje povídací videjko tak nějak, já nevím. Rozumně, pozitivně, nebo já nevím, zase se snažím udělat něco, co bude vyhovovat a já myslím, že si k tomu tak nějak zase najdete cestu. Tak jo, tak já se budu těšit na příště. Mějte se krásně. Kdyby cokoliv, určitě mě napište. Ahoj.